3, 2, 1, break it down. Čere, jdem se na to podívat. Nejdebilnější záchodové lifehacky, vole. Největší nedostatek záchodu je to, že se může ucpat. Oh my God. Nebo že vám dojde toaleťák. Tak to jste se pletli, protože největší chybou záchodů podle těchto videí je to, že si na nich nemůžete ogrilovat steak. Počka, co to je? Kamo, reálně bych si rád griloval steak na hajzlu. Pro koprofilní část publika jsem na tohle video koupil úplně nový, nepoužitý záchod. Pro ty, kteří neví, tak... Koprofilie se může projevovat se motivovaným čicháním pachu výkalů, sbíráním použitých toaletních papírů. Použitý papír je chápán jako milostný dobytek. No, okej, to asi stačí. Svižněji jsem vytáhl 150-kilovou mísu z krabice a prolistoval jsem návod. Narazil jsem na obrázek záchodu, který vypadal, že si ze všeho dělá prdel. S novým záchodem můžete udělat hodně věcí. Třeba z ní můžete servírovat polev, ale přímo z ní si nejeste, to je velmi neslušné. Proč jsem nalil vodu, ale... ...potřebovat pouze záchodové prkénko. A okay. Vrtačku, mycí houbu, pár háčků, špagát a lepící pásku. Před odhalením prvního lifehacku vám ale odhalím ještě dnešního sponzora. Mac Arena je multiplayerová hra, jejímž hraním si můžete krátit čas v průběhu vykonávání potřeby. Ať už je to potřeba na záchodě, anebo potřebná jízda do školy autobusem. Ukážu vám speciální techniku, která je velmi mocná, ale taky obtížná na provedení. Jmenovitě snajpování. Nejdříve si vyberte svého Maca. Kamo, to je na mě dlouhý, chlape, sorry. Když vám podstatně můžete používat ty vole, ještě. Kamo, máš hrozně dlouhou tu reklamu, chlape, uklidni se. Našroubujte do nich háčky a rozbijte vejce, které jste používali u focení náhledovky. Teď navrtejte do poklopu ještě další dvě díly, protože máte sklerózu. A do prkenka také další dvě. Tak nějak rovnoměrně, na obou stranách stejně. Potom svemte špagát a z jedné strany udělejte uzel. Hezké dopoledne. Ty vole, proč to je zase radit? Potom běžte do obchodu, protože váš špagát má roztřepené konečky a nejde dílou prostrčit. Jak na roztřepené konečky. Kupte kondicionér, ochraňte ho před teplem, pravidelně zastřihujte a když všechno ostatní selže, zkuste i doplňky stravy. Nebo kupte jiný špagát. Mělo by vám vzniknout kámo, něco takového. To je fakt alois, ty špagáty tam jsou úplně zbytečně a i tak vám dříve nebo později prasknou. Lepší je to bez nich. No a konečně přichází na řadu velmi důležitá mycí houba. To nesnáším, čet, já na to nemůžu šát, kámo, to je pro mě horor tohle. Kámo, úplně upřímně nejvíc, co nesnáším, jsou houby. Houby na nádobí. To je nejhorší věc, co existuje. Houba na nádobí, kámo. Nemůžu já na novou houbu, tej na to já bych nešach. Na to já bych chytnul normálně, že psychický ten, já bych chytnul záchvat. Připáskujte tady, v tomhle místě. A máte hotovo. Možná přemýšlíte, A jak máš nádobí? Já ji musím nejdřív namočit. Fakt, Bobino, já nešáhnu na suchou houbu. Já na suchou houbu prostě nešáhnu. Úplně z toho mám fakt deprese. Úplně novou, ale novou. Stará už mi nevadí. Ale nová, to je pro mě peklo na zemi, ti říkám. Ne, úplně takhle mi to vadí, že normálně si držím ty palce, chápeš, úplně fakt. Čemu tento obludný vynález může sloužit? Dovolte mi názornou ukázku. Tak, a můžete jít na nákup. To je skvělý vynález. Kámo, to budu nosit do práce. Zabijte mě. Představte si, že k někomu přijdete na návštěvu a v předsíni mu visí záchodové prkénko. K druhému lifehacku budete potřebovat tunu guboček, tunu šrouků a tunu Jana. Tak tohle je obzvlášť nechutné. Toho ne, ale vrtačku jo. Dokola prkínka navrtejte šrouby. Kámo, to už je druhý prkínko, co ničí. 4x4 je 16, ty 9. Ježíš, já vím, co jde dělat. On jde cedit ty špagety, kámo. On jde cedit špagety. Extra body získáte, když se vám podaří zlomit vrták. Rip. Potom na šrouby natáhněte gumičky. Ale ještě než to uděláte, zahrajeme si hru. Mám 10 gumiček. Když trefím tyhle 4 cíle, dáte odběr. Platí? Ne. Vedle. Yes, trefa. A další. Vedle. Zase vedle. Trefa. Vedle. Poslední pokus. Ty vole. Oh, yeah. Bohužel se moje gumičky ukázaly být moc krátké. That's what she said. A dost, vole. Nicméně modlitba k lifehackovému bohu pomůže vyřešit všechny problémy. O, lifehackový bože, mistře vynalézavosti a tvořivosti, prosíme tě o radu ve chvílích naší potřeby a zvědavosti. Když naše gumičky příliš krátké jsou a situace zdá se zlá, dej nám nápad, jak je spojit, ať zase v klidu žít můžem dál. To byla dobrá modlitba. Cením. Tvá modlitba byla vyslyšena, dítě mé, s radou přicházím pomoci ti. Jednu gumičku protáhněte druhou. Pak druhou konečky první obtočte a tak spojeny budou pevně, v dlouhou gumičku změněny, ať slouží vám šťastně.
Ty vole, neuvěřitelný. Když budete improvizovat, tak i s menším počtem šroubů se vám podaří udělat něco takového. Tak, a teď už potřebujete jen špagety. To říkám, jde cedit špagety, ten lifehack jsem viděl. Už asi došlo, k čemu tento pochybný lifehack slouží. Ten znám. Když ztratíte svůj oblíbený cedník, není nic jednoduššího, než s pomocí 20 šroubů, gumiček a vrtačky vyrobit svůj vlastní. Nezapomeňte na omáčku. Jedinečný gurmánský zážitek oslavte veselou písničkou. U gurmánských zážitků ještě zůstaneme, protože jdeme stavět grill. Grill ze záchodu. Nic netušícímu dobrovolníkovi jsem řekl, že mu dneska nachystám něco speciálního. To je neskutečný, kámo. To se už nemůžu dočkat. Jojo, to si pochutnáš. Další lifehack má 25 milionů zhlédnutí, takže to určitě znamená, že to je výborný nápad, že? Záchod jsem vynesl ven, smontoval ho a dojedl zbytky špagety. Na záchodový grill budete potřebovat montážní pěnu, aloval, pytel uhlí a nějaké maso. Pokud jste nedělali špagetový lifehack, tak budete potřebovat i šrouby a vrtačku. A rychle jsem ještě nakoukl do záchodu. Teda do návodu, jestli není rozdělávání ohně v záchodě zakázán. Nebylo, není, ne. Ale za to na něm nesmíte stát ani sedět. Odtok záchodu zacpěte montážní pěnou. Takhle nějak to vypadá, když jíte moc šlehačky. Pěnu nechte trochu odsrát a potom mísu vypolstrujte alobalem. Potom už tam můžete naházet uhlí. Ty vole, takže 300 IQ, kámo, fuck. Ujistěte se, že to nesebete přímo z pytle, ale děláte to ručně, abyste natáhli video. Pak si odlomte pár kousků zakázané čokolády a podpolovač naházejte opět po jednom do záchoda. Kolik tam dal toho podpalovače? Nasaďte prkénko. Kamo, lidi ten plast ti schoří, ne? Kamo, lidi ten plast ti musí schořet. To jako fakt, ten plast ti prostě musí schořet. To prostě, to ne, to schoří, vole. Vezměte drát, který asi nemáte nachystaný, protože jsem vám to neřekl, a natáhněte ho na šrouby. Vznikne vám něco jako tento produkt pavouka z jeho LSDčka. Ještě mě napadlo tohle. Nádrž záchodu můžete vyplnit ledem a dát si tam chladit třeba pivo nebo palivovou tyč nebo něco. Tak, to je chytrý. Ještě zapálit a dát maso na grill. Koukejte na tu nádheru. Kam podle mě ti to prkínko musí chytnout. Ty vole, kdyby mě někdo viděl. To maso bych asi úplně nejedl, protože bude trochu karcinogenní, jelikož se pár centimetrů od něj pálilo plastové prkénko, ale myslím, že na první pohled nevypadá úplně špatně. Tak, dobrou chuť. Ale to maso se udělalo, cením. Ty vole, kdo to má kurva žrát? Teď nemáš hlavu, to nemůžeš žrát. Tohle video, kámo, to je magořina tohle. Tohle je fakt magořina, ty vole. To je... Já nevím, kámo. Ten člověk je prostě... Magor. Ten člověk je prostě, já nevím. Je to magor, kámo. Já ho budu potřebovat někdy sehnat do videa, fakt. To je prostě magor, opravdu. Fakt je to magor. Co je tohle, to jsme viděli nebo ne, chat? Tohle jsme viděli nebo ne? Big Mac. V tomhle videu vám ukážu. Ne, díky. Jak na pořádný domácí Big Mac. Ano, prosím. A uděláme si i vlastní housky. Ty vole, neuvěřitelný, ty dělám taky. Tohoto videa Joshua Weissmana. Budete potřebovat 2.3% mléko, citron, petržel, sezamové semínko, droždí. Protože si budeme dělat vlastní housky. Nice. Kvašené okurky, česnek, hovězí maso, cheddar, hladkou mouku, cibuli, prášku, vejce, cukr, krystal, hořčici, sůl, pepř, cibuli, kečup a máslo. Kde je to maslo? Naštěstí díky dnešnímu sponzorovi Surfshark VPN se mohu teleportovat kdykoliv a kdykoliv. Adios, vole. Surfshark VPN. Budou vědět, co s tím. Ty vole, on má všude normální reklamy, kámo. Tak, to je magor. Díky změně lokace můžete jít cenzuru. To je magor. Užijte koho teď jinak. Rozhodli, odteď je tohle můj standardizovaný hrnek, tohle lžička a tady lžíce. Do hrnce nalijte čtvrtinu hrnku mléka a na tyhle, to mě zajímá ten návod, čili. Mouky, která se v angličtině dá evidentně použít na všechno. Potřebujete zalepit díru v silnici? All purpose flour. Opolovací krém? All purpose flour. Máte žízeň? All purpose flour. A ještě dvě lžíce vody. To je chytrý docela. To tak, aby vám tam neplavaly žádné hrnky. On natáčí video jen když mu přijde sponzor videa, že? Vypadá to tak, no mi to tak přijde, kámo. Mám mi to tak přijde, že borec prostě začne natáčet videa, jenom když mu prostě přijde sponzor. Jinak by se na to vysral, chápeš? Já mu rozumím, ale taky to tak dělám, víš co? Pak to zahřejte a míchejte. A odložte ho na bok. Co to proved? Pak si do nějaké misky nalijte. Proč to udělal? A půl hrnku plus dvě lžíce vody. Ohřejte to na nějakých 35 stupňů, přidejte 1,5 lžíce cukru krystal. Diabetes. A půl lžičky droždí. Na droždí je napsané, že se prý vždy podaří. Uvidíme, no, mám jisté pochybnosti. Pak to zamíchejte a dejte odsedět. In nomine pa-
Kámo, nechápu, proč udělal ty vole tu tůne. Náš pátok vypadá takhle. Takže ho vylíte, vykašlete se na americké hrnky, lžíce a lžičky. A uděláme to jako normální lidé. Dobrý. 150 ml. Pokud to trefí na poprvé, musíte dát odběr. Platí? Kurva, teď 125 ml mléka a 21 gramů granulovaného cukru. Ohřejte na 35 stupňů a přidejte 7 gramů droždí, což je mimochodem asi dvakrát víc než 2,5 lžičky. Zamíchejte a nechte odstát. Kámo, proč to všechno ale nechává, jakoby on ten kvásek nechává prostě v pánvi? Je z toho úplně, mě z toho je do breku, ten no, magor. Vida, koukejte. Vytáhněte nějakou větší mísu a nasypte do ní 525 gramů mouky a do ní ještě dalších 14 gramů mořské soli. Postupně ten patok vylijte do mísy s moukou a zamíchejte. Přidejte jedno celé vejce. Ne, dobře, nemysleli úplně celé vejce, ale prostě žloutek i bílek. A k tomu ještě jeden žloutek navíc. Pořádně to promíchejte a přemýšlejte nad tím, co se honilo hlavou lidem, kteří vymysleli přípravu těsta. Prostě smíchali mouku s vodou, pak to mačkali a měli totálně ustrané ruce a říkali si: jo, měl jsem pravdu, budu pokračovat v této činnosti a uvidím, co z toho bude. Nezapomeňte ještě na 35 gramů másla. Trochu si to zahřejte, ať se do těsta lépe vstřebává. A zase mačkejte a mačkejte. Když vám tam vznikne něco jako břicho obezního člověka, přikryjte misku folií a dejte zase odsadit, tentokrát na hoďku. Pokud jste zatím nic neposrali, tak zhruba po hodině budete mít něco takového. Těsto rozdělte na stejně velké koule a dejte to na plech s papírem na pečení. Jakoby měl to málo nakynutý za mě. Za mě to bylo málo nakynutý, ale v pořádku, v pořádku. A zase zakryjte. Podle mě to bude mít tvrdý jak šutr. To už se mi taky stalo, BTV, že jsem měl takhle bulky tvrdý jako šutr, ale fakt jako hrozně extrémně tvrdý, to bylo, nedalo se to žrát. Nechte odstát ještě na dalších 30 minut. Do misky rozbíjte vejce, přidejte splash of water. Opět super jednotka, trochu vody a pořádně to promíchejte. Nastavte troubu na 190 stupňů. Chudák Tomio, ty vole. Já mám horečku 39. Když těsto dostojí, dejte mu před cestou do pece poslední pomazání vejcem s vodou. A posypte ho praženým sezamem. Ty vole, jestli z tohohle něco bude, tak se asi poseru. A nebude to tím, že jsem si neumyl ruce. Vidíš? Oni mu ještě do... Jakoby víc dokynuli v té troubě, takže to tam musíš dát pak o to jakoby deal. Aby si neměl syrový uprostřed. V mezičase dejte trochu másla na pánev, ať se dostaví. A když ho hovsky vytáhnete, oddělte případná siamská trojčata chirurgicky. Jako udělal z toho docela omegy. A potřete je rychle roztaveným máslem. Má z toho docela omegy jako. Má z toho dobrý bulky, ale nakonec. Má z toho dobrý bulky, ty vole. To bylo čekal. Cením. Já jsem se dosral. Tak, jdeme na tu ikonickou Big Macovou omáčku. 120 gramů majonézy, 42 gramů kečupu a 42 gramů hořčice. Do toho nakrájejte okurku. To je důležitá, okurka je důležitá vždycky. Jestli přemýšlíte, proč je to rozmazané, tak je to proto, abyste se mi zase nesmáli, že neumím krájet. Teď bychom v americké verzi měli přidat osminu čajové lžičky. Což je přibližně 0,9 gramů. Do toho najemno nakrájejte přibližně 25 gramů cibule a jeden stroužek česneku. Myslím, že to nakrájel. Je důležité cibuli opláchnout do vody, aby tak nekopala. Splash of water. Ještě trochu soli a pepře. Omáčku máte hotovou. Můžete okoštovat a když tak podle chutí něco přidat. Ubrat už to moc nepůjde. Vypadalo to jak hodně rozblemcená tatarka. Půjde. Housky máme, omáčku máme, tak ještě oblohu. Najemno nakrájíte trošku petržele, 4 trochy ledového salátu a do něj nastrouhejte špetku citronového krumíře. Prýte má přidat na svěžesti. Hlavně ten citron nejdřív umíte, ať v salátu nemáte kromě citronového krumíře i myší hovna. No a oblohu máte hotovou. Vemte si dvě housky. Skvělý. Jednu rozřízněte na půl. A ve druhé vyřízněte střed na to osobité Big Macové mezipatro. Tada! Big Mac pro chudé. Teď si na pánvi rozehřejte trošku máslo a housku na něm osmažte. Kámo, to je magor. Už nám chybí jenom maso. Rukou ho rozplácněte tak, aby bylo trošku širší než vaše houska, protože na pánvi se ještě docela zcvrkne. Osolte, ovepřte a dejte smažit. Abyste co nejvíce nasáli atmosféru fast foodového bistra, rukou infikovanou bakteriemi ze syrového masa infikujte všechny povrchy doma. Proces opakujte ještě jednou, protože do Big Macu potřebujete masa dvě. Jdeme ten kulinární zázrak složit. To jsem fakt zvědavý, jak to bude. To jsem taky fakt zvědavý. Na spodní housku dejte plátek čidaru.
Jo no, tohle určitě mám doma. Tak jsem to dal na chvilku do trouby, aby sýr trošku změkl. Na sýr nasypte pořádnou dávku salátu a na něj cibuli. A na cibuli přijde omáčka. Nedávejte jí tam nějak hrozně moc, ať vám to nekydá ze všech stran, to se pak nedá. Mrdni tam to maso. Čepička z masíčka. To si manžel počvachtá. Kámo, on nechápe, jak to musíš pořádně smáčknout, vole. Víte, jak to dělají v mekáči, ne? Mekáči to vezmou, kámo, legit, ti to tam takhle házejí těma rukama, vole, pak to ještě... Dokud to není úplně placatý a pak to teprve hážou. Takže ten Big Mac nakonec vypadá jak normální ten, ne? Cheeseburger. Fakt ale. Nejdřív sýr, potom salát, na salát cibuli a omáčka. A do ní můžete ještě nastrkat na plátky nakrájené okurky. Pokud nemáte okurky rádi, tak je tu jedna věc, kterou můžete udělat. A to je jít se léčit. Maso a další omáčka. Ty pičo. Kolik tam namrdal ty omáčku, to bude raketa. Tak to je. Koukejte na toho macka. Macka, velký macek. A tohle je běžný Big Mac z mekáče. Ten nepoměr ve velikosti je opravdu hodně znát. Akorát může být trochu problém to v mě strnat do pusy. Já jsem zrovna chtěl říct, že ono je to velký hlavně kvůli tomu, že oni to maso mají opravdu jakoby tenoučký, opravdu fakt jako hodně tenký to maso. Ono na rozdíl od toho, co on tam dával, tak oni gramážově mají prostě o dost míň toho masa v tom Big Macu. Než co tam měl on. On tam měl dvakrát tolik masa prostě. No chutná výborně. Možná bych přidal trošku víc soli do těsta a asi by mi tam spíš víc sedělo méně housky celkově. Ale upřímně, trvalo mi to udělat asi 5 hodin. A tak je jasné, že ten zmekáč za stovku se tomu nemůže rovnat. Jestli chcete vědět, jak upéct domácí pizzu za 23... Kámo, 5 hodin? Výroba jednoho burgeru. To je piči. To je piči. Je dobrý. To je piči, chlape. To je piči 5 hodin dělat jeden burger, jakoby. To bych měl možná nervačet. Dělat 5 hodin jeden burger. Fakt, normálně bych ji trapla. Ukončil bych kariéru. To je fakt magor. On je fakt magor.